Tak, dobrý den, dneska na Robert a Petr Šach. Já jsem Petr Koutný. Dříve, než se podíváme na krásnou partii Magnus Carlsen a Marko Baldauf, mám pro vás dvě ukázky takových typických pozic, které nám pomůžou potom pochopit, jak je možné, že Magnus Carlsen vyhrál další pěknou partii. Tady natahuje Bílý A. Kdybyste měli pět vteřin, co tady budete hrát? Není potřeba nic počítat, prostě zavřít oči a zahrát jeden tah. Který to bude? A kdyby vám těch pět vteřin nestačilo, tak si to video zastavte, protože jdu ukázat druhou pozici a stejný typický motiv, stejný typický plán a stejný tah. Pět vteřin nemusíte nic počítat v tomto okamžiku, jenom stačí zahrát ten typický tah. No a říká se, že ti... Krajní pěšci jsou často podceňovanými pěšci, i když já si myslím, že to jsou jedni z největších hrdinů našich partií. Ono opravdu tady na toho G6 pěšce hodně často funguje H4, H5. A když se podíváme třeba na tuhle ukázku, která se hrála v roce 1991, bílý byl Murzia, černý Smolovic, tak přišlo H4 a za chvilku přijde H5. H5 a ta pozice se tomu černému rozpadla. Typický motiv a největší výhoda tohoto motivu je v tom, že se mu špatně brání. I tady v této ukázce, tady bylo H4 a kdyby soupeř zahrál F5, tak zase H5 a ta pozice kolem černého krále se rozpadá. No, známe, co je typické, ale neznáme to, jak Magnus Carlsen vyhrál další krásnou partii. Pojďme se podívat teda na partii Carlsen Baldauf. Carlsen je bílý. No, bude se hrát teorie, o které vám toho moc neřeknu, ale samozřejmě každý, kdo zná partie Magnuse Carlsena, ví, že Magnus se netrápí nějakou velkou teorií. Tady, kdybychom nevěděli, co máme hrát, tak si můžeme vzpomenout na naše dvě ukázky a na toho G6 spěšce někdy nemusíme spěchat, právě můžeme nasadit to H4, H5, takový háček. A uvidíte, že i tady se to stane, ale Magnus nespěchá a dává dohody všechny svigurky, takže nějak se ta pozice začne vyvíjet. pod tahu C4, vzetí, vzetí, 1 C6 a rošáda. Ten černý ví, že dostane jednou, dříve nebo později věžce jedna. Proč čekat dámou na tuto hrozbu? Proto okamžitě utíká dáma na B6, proč ne, B4. A budeme se dívat i na centrum. Centrum je to opravdu nejdůležitější, co na šachovnici máme. A když to bude zajímavé, tak vám ukáží, jak silná je centralizovaná figurka. Já mám rád poučku, která říká centralizuj a nezoufej. Takže nebudem zoufat a budeme se dívat na tuhle tu partii. Střez na G4H3, dobře, když ten černý chce dát svého střelce, tak ať to udělá hned. Stalo se a ještě jedna ukázka, že to možná vypadá neskutečně, ale i tady strašně zabere ta H4H5. A nebude to myšlenka právě proto, že by ten bílý dával mat. Ne. On až to bude Vhodné, tak zahraje H4-H5, protože tím pádem oslabí Černého krále. Možná najde tam nějaký cíl útoků a minimálně bude mít plán, jak hrát tuhle tu partii, protože ta pozice není s velkou výhodou pro bílýho, Po této výměně, dejme tomu proč ne, malinko se oslabili ty černé pole okolo Černého krále a. Už i teďka možná dává smysl přemýšlet o tahu H4, H5, i když Magnus zahraje dáma C2 a po jezde na D6 je připravený zahrát střela na E2 a po tahu věž C8 nebude čekat, až tam bude nějaká hrozba od té věžky na tu dámu na C2, tak zahraje dáma na B2 šach. Všechno má připravené, všechno má pod kontrolou, takže je na D6 a věž C8 dáma na B2. Věžka na C1, proč ne? No a teďka já osobně bych třeba zahrál věž na D1. Ten tah není špatný, ten tah je dobrý, ale Magnus si říká, proč bych šel věž D1, když mě stejně hrozí výměna vyžbere C1, vyžbere C1. Hm. A co teďka hrát? A když nevíte, co hrát, tak si vzpomeňte na toho odvážného pěšce a třeba nasadíte jednou H4, H5. Samozřejmě to není plán, s tím, že dáte soupeři mat, ale to je nepříjemný. A co je nepříjemný soupeři, to je příjemné vám H4, A5, B5. Takže tímto jste poslali toho jezdce až na B8, to je super. A jezdec na E5. Když se budeme bavit o centru, tak každá centralizovaná figurka je silná figurka a Magnus, když může, tak centralizuje, když může, tak vylepšuje figurky a nikam nespěchá. On tu pozici neskutečně má pod kontrolou a vlastně ví, že hraje většinou ty nejlepší tahy. Jak to dělá, to nevím, ale Magnus je Magnus. Takže vzetí a vzetí. A teďka se krásně ukazuje, proč ten Magnus nehrál věž na D1. Protože stejně po tomto vzetí by to vzal věžkou a hrál by věž na D1, věž bere C1. Tak si to tempo ušetřil a v tomto okamžiku vlastně bere věž C1, je na D7 a H5. Wow, ten pěšec zase došel až na H5 a dělá možná tomu černému malé nepříjemnosti, protože takový tak H6 s touto dámou už si říká o pořádný malér a ještě větší malér je, když toho pěšce ten černý vezme. Nejenom, že si hodně oslabil své pěšce a svého krále, ale k tomu má ještě slabé černé černou barvu, černé políčka kolem svého krále, takže ten černý má docela dost starostí a to bylo docela odvážné řešení. Když si možná černý myslel, že je všechno v pohodě, ale není. Dobere se pěšec, kdyby nic se nestalo, tak se pojďme podívat na ty pěšcové ostrůvky. Černý má tři pěšcové ostrůvky a bílý dva. Pravděpodobně teoreticky spoustu koncovek právě na ty ostrovky budou lepší pro toho bílého. na H7 bude špatný pěšec skoro na pořád. To je ta síla toho H4, H5 pěšce. Střez na E2, pěš na C8 a vzetí a vzetí. A možná teďka bychom si říkali, wow, to musí být remiza dáma a dva jezdci proti dáma, jezdec a střelec. Jak hrát takovou pozici, kdy prostě už možná cítíme, že tam nic není? Magnus neskutečně tu pozici bude hrát. On prostě bude centralizovat a přetlačí soupeře v centru šachovnice. Další typický motiv a já doufám, že i tohleto je tak krásně učebnicové, že si to můžeme zapamatovat. Takže dáma na c7, dáma na d2 a dáma na d4. Dáma v centru, co víc si můžeme přát a nemusíme zoufat, stačí centralizovat. Král g7 a rozdíl mezi těmi černýma figurkami a těmi bílými figurkami je opravdu velký. Když se budeme podívat na každou figurku, tak každá je lepší u bílého. Dáma, kůň a střelec jsou v tomto okamžiku výborné figurky a nedávají šanci tomu černému být aktivním a na něco zautočit. Ten černý jako kdyby celou partii jenom vykrýval, vykrýval, až to prohraje. Teda až to nevykryje. A4, Dáma na D7 výměna v tomto okamžiku proč? Dáma na D4 je lepší, my hrajeme na výhru. Pozor, nemusíme dámy měnit. A další krásný centralizovaný tah, prostě je to jenom o jeden tah, ale i tak malý tah dělá neskutečné rozdíly, když budeme věřit, že dáma v centru je opravdu silná, protože ona je strašně rychlá. Ona může být bleskově na královském a samozřejmě i na dámském. Křídle. To znamená, ta dáma z toho centra lítá vpravo-vlevo, a ten černý neví, jak ji má zastavit. Co tady je pěkný, ještě jeden obrázek. Možná bychom si řekli, že ten černý získal sloupec, ale co udělá na sloupci? se podíváte, tak teďka ty figurky neskutečně vzali D4, D3, D2 a D1, a ten černý nemůže nic dostat z tohoto volného sloupce často víme, že dáma nebo věšky patří na sloupec, protože sloupce jsou důležité, ale kde nic není, tam ani dáma nebere. Takže další krásná ukázka, jak to má Magnus všechno tak nějak záhadně pod kontrolou. H6, E4, další centrální pěšec, dáma G3 a potahu E5. Centrum je opravdu v rukou bílého a teďka mám překrásný obrázek. Černý zahraje jezde znak G8 a poté se podívat na tu armádu černého a na tu armádu bílého. Tady se neptáme, jestli má bílý lepší figurky než černý. Tady se ptáme, jestli bílý už opravdu stojí tak dobře, že může hrát nekompromisně a vynuceně na víru. A Magnus to tam má, zahraje E6 a ta pozice černého se rozpadá. Je to překrásný obrázek toho, jak ten Magnus prostě přehrál dalšího silného hráče. A i když 2500 hráč nemůže ohrozit skoro Magnus, se tedy má 2800 ratingových bodů, i tak je to silný hráč, kterého bychom třeba my tak to v pohodě neporáželi, teda já v žádném případě. Možná někdo z vás ano, ale já určitě ne a po tahu E6 se prostě ta pozice toho černého rozpadá. Je dobré vidět tento obrázek a zapamatovat si ho, že když má soupeř tak špatné figurky, tak tu pozici si nezaslouží zachránit. Magnus nekompromisně E6 a dáma F4. Pojďme se podívat na pár variant. Kdyby teďka černý zahrálek jezdec na F6, centrální kůň na E5, proč ne, centralizace je vždycky super. Opět na tomto D sloupci nic není a na žádné z těchto políček se ta dáma nedostane, dejme tomu král G7, šach, dáma na G6, hrozí mat na F7, šach a 13. C4, je jenom ukázka toho, jak ta pozice je nehratelná. No, ještě se ukážeme dvě varianty, protože teďka zahrála soupeř král G7, dáma G4 a kdyby šel na H8, tak opět centralizace. To většinou funguje, takže i kdybyste nevěděli, co nebo kdyby se vám nechtělo nějak moc pracovat a šachově počítat, tak centralizujte. Ono to vychází. Dáma D5, šach na F7 a po tomto tahu třeba nejde jezdec na F6. Dobře, možná vám dám 5 vteřin, proč nejde teďka zahrát jezdec na F6? No, protože tady střelec udělá bum, bum a napadne dvě figurky. A když mě nevěříte, tak se na to podíváme. Vzít na D5 znamená vzít na konci jednoho jezdce všechno funguje a všechno dává smysl a všechno má ten Magnus pod kontrolou. Potahu dáma G4 přišlo král F8, dáma E6, samozřejmě opět neskutečný rozdíl. Teďka třeba by už ten černý mohl dáma D4, ale tomu nepomůže. Šel kuň F6, střez na H5, zase tady ten protivní matík, jak tomu zabránit? No, že to je zadarmo, není dáma H6, no a kdyby teďka šel na E8, tak tady ještě může být šach dáma G6, samozřejmě může jít sem, a kdyby šel na D7, tak je tady mat dáma C6, jenom na ukázku, jak to všechno funguje a jak všechno dává smysl, no šel na G8 a po vzetí už není o co hrát. Je to spěšce víc a stačí všechno vyměnit a samozřejmě se ten černý může vzdát. Tady vysí pěšec, tady vysí výměna dámy a výměna jezdce. Samozřejmě pěšcovka je jasně vyhraná a na konci není o co hrát. Magnus Carlsen krásně přehrál svého soupeře a já doufám, že se vám tahle ta partie líbila. Viděli jsme typické motivy s pěšcem H4, H5. Viděli jsme, jak je dobré centralizovat, a jak je silné, se nikoho nebát, protože i hráči 2500 není sen. a když budeme s takovýma to hráči hrát, tak si můžeme věřit, můžeme centralizovat, můžeme třeba natahovat H4, H5 pěšce a můžeme krásně vyhrát nejsou neporazitelní. Doufám, že se vám tohleto video líbilo, děkuji za každý like, komentář, odběr a potkáme se zase někdy příště na kanále Robert a Petr Šachy. Mějte se famózně a ať vás Šachy baví. Čau, čau, čau.